Nazdar Jirko, co děláš tady dole ve sklepě? No, tak nic no. Čau Jirko, natáčíme tady pořád na YouTube. Aha, o čem to je? Zveme si sem zajímavý lidi z oboru gastronomie a okolí Čína a bavíme se o jejich příběhu. To je super, kdo tady už byl? Hele, byli tady třeba Vašek Bělík s Péťou Knápkem, Vráťa Mariška nebo Štěpán Zajíček. To zní dobře. A kdy je další díl? Nová epizoda vychází vždycky v sobotu kolem 18. hodiny tady na YouTube, ale můžeš to i poslouchat na Spotify nebo na Apple podcastech. Tak já dávám follow, aby mi to příště neuteklo. A pozveš mě někdy? No, nevím, ale připadáš mi docela jako simpoš, takže třeba někdy jo? Super, tak já učekám na telefonu. Co tady dělá? Hele, byl nahoře a přišel se za mnou podívat. No, tak už ho vyhodil, pozvu nějakého normálního hosta. Ok, no. Tak čau. Co se to používá? Mě to zajímá.